Dobrý den. Dnes vás zdravím z malebné městské části Českého Těšína z Rozvoje. Jedná se o velmi žádanou lokalitu, nedaleko centra Českého Těšína, s veškerou infrastrukturou v místě. A právě zde se nachází nová nemovitost z nabídky naší realitní kanceláře. Jedná se o tento menší rodinný dům, zkolaudovaný v 70. letech minulého století. Jmenuji se Marcin Mrozek, jsem realitním makléřem a zvu vás na prohlídku. Vítejte na Rozvoj. Tento dům o dispozici 4+1 je v dobrém technickém stavu. Nemovitost stojí na pozemku o velikosti 651 m čtverečních a zastavěná plocha domu činí 127 m čtverečních. V přízemí najdete garáž, technické místnosti, sklad ze vstupem přímo na zahradu, pracovnu, šatnu. Přízemí je taktéž možno přestavbět na druhou bytovou jednotku s bezbariérovým vstupem. Když vyjdeme po schodech nahoru, tak tady máme kuchyň, obývací pokoj s krbem a rovněž se vstupem na balkon, další dvě místnosti a samozřejmě koupelnu.